My jsme spolek GMBPRMB a fungujeme při gymnáziu a střední odborné škole v Moravských Budějovicích. Jsme parta studentů, kteří se věnujeme dobrovolné činnosti tady v našem městě. V rámci minulého roku jsme uskutečnili 3 projekty, kde prvním z nich je GMB Procházky, kde jsme vybudovali posezení. Na konci srpna jsme potom umístili informační ceduly na židovský hřbitov za městem. Tím jsme chtěli vnést do povědomí, že tu vůbec nějaký židovský hřbitov máme a aby občané se mohli tam jít podívat. A jako 3. projekt jsme uspořádali adventní trhy v gymnaziálním parku s krásnou vánoční atmosférou, kam přišlo mraky lidí. Ze všech těchto projektů máme zkušenosti i do budoucna a všichni moc dobře víme, proč to děláme. Protože nás to baví a má to smysl!